Chebíček přes čekáte a nic mi Čím se napřisvící? Dá se s tím přisvítit? Nedá, asi ne. No ty si hraješ s míčkem, jo? Vem ho ještě. Jo, takový brzdy. A vem ho ještě, já to zkusím ještě jednou. Vzít odsud. To jak vrčí. Co chceš se dělat? Ty se jí neptej, ne? Maní ho vem. No. Ty já se jí bojím. Lindo, dej míče. Lindo, míče. Dej mi ho. Lindo, dej mi míče. Dej mi míče. Dej mi míče. Au! Au! Už to svítí. Au! Dej mi ho, míček. Ah. A hodí ho, hodí ho, hodí ho. Lina! Ne, já nepůjdu na policii. A nebudu nikomu dát. To by stačilo.